Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná ř2. Čím začneme? No samozřejmě prvním cvičením. A vy již máte přečtené zadání, jestli ne, tak chviličku počkám. Přečti sloupce. Sloupce slov, která si nejdříve přečteme společně. Pozor na správné dýchání a jdeme na první sloupeček. Nadech. Řeka, řepa, kuře, moře, druhý sloupeček, řada, řasy, září, keře, třetí sloupeček, řeza, říká, vaří, hoří. A pozor na čtvrtý sloupeček, hlavně na tu druhou slabiku. Řehoř, bořík, šeřík, říjen. Výborně. Tak společné čtení za námi, nyní vás poprosím, abyste si přerušili video, slova ještě přečetli a k obrázkům barevně označili vhodná slova. Takže přerušte video, držím vám palce, ať se vám daří. Vraťte se, porovnáme řešení a přidáme interaktivní cvičení. A jdeme porovnávat. Máte hotovo. Tak první obrázek. Co je na něm tady? Řeka. Slovo řeka. Hned první sloupeček, první slovo. Děkuji. Tady máme na obrázku řepu. Takže slovo řepa je i hned pod tím. Děkuji za nápovědu. A teď. Oko a, a, to tady není, ale tady, na tom výčku je, nebo jsou řasy. Takže pozor, řasy, druhý sloupeček, druhé slovo. A tady jsou dva keře. Jak poznáte keře od stromu? Hm? A to slovo je tady. Výborně. A teďka, jak se jmenuje tady ta rostlina? Tenhle keř, ano. To je šeřík, až tady ve čtvrtém sloupečku. A ještě no, kuchařka, hm, to tady nemáme. A co teda dělá? Jo, vaří. Takže to slovo je ve třetím sloupečku, tady. Výborně, takže porovnali jsme řešení a vrátíme se ke čtení a já to pustím trojkou, bude to ubíhat. Tak. Řeka. Řepa. Kuře. Moře. řada řasy září keře. Řezá říká vaří hoří. Řehoř. Bořík. Šeřík. Říjen. Výborně. Zvládli. No a nyní se vrátíme ještě sem a otevřeme si, ano, to cvičení které je napsané psacím písmem. Psací písmo, čteme pořádcích a snažíme se, řekněte to za mě, ano, dupeme hlasem na první slabiku, máme nacvičeno. Tak nádech a čteme. Řeka, řada, řezá, řehoř. Dobrý, druhý řádek. Řepa, řasy, říká bořík. To by byla skoro věta, že jo? Tak třetí. Kuře, září, vaří, šeřík. No, tak tady to byl jazykolám. A poslední. Moře, keře, hoří, říjen. Tak, Výborně. Slova jsme několikrát přečetli, čili máme je procvičená a ještě zde máme interaktivní cvičení, ale to už by bylo teď moc. Necháme to na následující videa.